Zdar cyklisti, představuji vám naši novinku Equator 50C disk, takže klasická silniční kola pro kotoučové brzdy na pevné osy. Jedná se o velmi tuhý robustní ráfek o výšce 50 mm, vnitřní šířce 19 a venkovní 27. Vhodný jak pro klasické pláště s duší, tak i bez dušovky. Doporučujeme minimální šířku pneumatik 25 mm. Ráfek má matný finish. Je obohacený karbonovým nanovláknem, které zvyšuje odolnost, pevnost a životnost. Ploché paprsky Sapim, velmi tuhý výplet, venkovní niple pro snadný servis. Takže když budete chtít vycentrovat kolo, nemusíte sundávat plášť nebo bezdušovku. Náboje Powerway pro pevné osy, uchycení kotouče na centrlock. Toto všechno tvoří velmi tuhý extrémní koncept. Kola jsou velmi, skutečně velmi tuhá a odolná. Vhodná pro roviny nebo pro zvlněný terén, kde díky masivnímu rávku, který působí jako setrvačník, skutečně všechny ty brdky prostě vyletíte obrovskou rychlostí. Model Equator 50C disk jsou kola vhodná pro hobby nasazení. Takže pro vás všechny hobbyky, kteří preferují nejenom vzhled vašeho bajku, protože tato kola udělá z vaší silničky krásnou raketu, ale chcete mít kola, která jsou fakt odolná, s dlouhou životností, s vysokým kilometrovým nájezdem a ne tak často potřebují servis. Právě pro vás jsou tato kola.